Zdar, tady Strojda, vítám u pondělního videa, jedu do práce, 50 za kamionem, takže pohoda. Včera jsem slíbil, že natočím nějaký video, pořádný, no ale pořádný, tak uvidíme. Zase je to o těch prezidentech, předjíždíš, jo? Tak je. Protože vyšel teďka zase Respekt, jo? Můj oblíbený plátek. A mají, je to jakoby téma speciálně o těch prezidentských kandidátech, takže pokud vás úplně Respekt nedráždí a zajímají vás ty volby, tak si ho klidně pořiďte. Četl jsem zatím první 4, jsem si chtěl dočíst až k Fischerovi samozřejmě, takže jsem četl, co napsali o Drahošovi, Topolánkovi, Horáčkovi a Fischerovi. Dobrý bylo, že Fischera dali hnedka za Horáčka, že si z těch jakoby těch, co nemají šanci, si vybrali tohle na první místo, tak aspoň že tak. No a k tomu chci něco říct, jo, já už jsem si to video jakoby zapnul, pak jsem ho vypnul, protože jsem si říkal, že mám k tomu co říct, ale pak jsem si, mě napadly nějaký věci, co bych tak zmínil, protože po těch volbách ještě bude takových keců. Tak si něco řekneme, jdem na to. Tak čím začnu, asi tím prckem, jo, protože zase jsem dneska z nějaký prcek nechtěl mikinu, že mu není zima a ona tam byla zima u nás. A já mu říkám, hele, když chceš mě nebo mámu přesvědčit, tak prostě je lepší, než trucovat, tak já jako s náma o tom diskutovat. A jakoby odůvodnit si to, jo, že třeba mámo, šáhni mi tady na krek, že mě není zima. A když jsem mu toto začal říkat, tak on začal já. Já jsem to pochopil, že jo, protože prostě keci. A já mu říkám, ty si myslíš, že to jsou keci, že jo, on keci. Jo, že no nejde o ty keci totiž, proč mluvím o tomhle, když prezidenti, že jo, protože jsem si četl o těch prezidentských kandidátech. A třeba, oni tam měli od nich tu reportáž a na konci jako co prosazují v rámci toho svého prezidentského programu. A to jsem vždycky přeskočil, mě to vůbec nezajímá vlastně. Tak jakoby, protože už mám toho svého kandidáta, jo. Ale já nevím, mám pocit, že to nezajímá prakticky jako nikoho, protože tyhle volby jsou vlastně o Zemanovi. A buď volíš Zemana nebo proti němu a pak si teda vybíráš těch proti Zemanovi. A podle mě se vůbec neřeší jakoby to jejich, jako ten jejich program, protože jde spíš o ty jejich osobnosti. No dobře, tak nějaký ten Hynek, nebo tyhle ty, nebo i ty, ten i další, ten, co je proruský, tak mají jako nějaký trochu speciální program, ale jinak vesměs jsou všichni jako takový prozápadní a proevropský a někdo víc, někdo míň, ale ono to, o to asi jako právě nejde, no. Takže jde pak o ty charaktery. A ty se projeví buď tak, jak je poznáte z nějaký televize nebo něco, nebo si něco pamatujete o nich, anebo si o nich něco čtete teď aktuálně, jako třeba právě v tom Respektu. Takže tam právě vykreslili ty charaktery, jakože Drahoš je takový, jakoby, že je dobrý, jakoby v tom smyslu, že je takový konsenzuální a že je překvapivě silný, když jakoby padne kusa na kámen, ale zároveň ho tam, že jeho priority jsou jakoby takový povrchní, že jo, takový ty klasický, prostě úplně jak z učebnice pro západního kandidáta, že jo. Takže takovýhle gumák. Pak tam byl, dali to Polánka nebo Horáčka? Asi Horáčka nejdřív, myslím. Ten by se vůbec nedali Zemana vlastně, ten je největší favorit. No to je jedno. Ta Horáčka a ten v tom, přesně jako popsali, tak to na mě zapůsobilo tak, jak na mě zapůsobila tenkrát poprvý, jo. Že on je, prostě jak jde do všeho strašně naplno a jak je takový zapálený. Jo, že třeba po revoluci, když už měl ten svůj biznis rozjetej. A vlastně i po tom, co prodal už tu fortunu, tak šel studovat, že jo, protože chtěl, jakoby, že měl v rodině nějaký jako akademiky důležitý a tak. Tak prostě ho tam pak se bavili s tím týpkem, co ho měl pak na nějakou tu, na nějakým tom oboru a říkal, jaký to byl jako plný šprt, jako, že do toho šel fakt jako naplno. A že když se rozhodl, že bude studentem, jak se do toho položil. Jo, a pak tam citoval ještě někoho, asi toho Kocába nebo někoho, že on to řekl, ty slova, kterýma jsem charakterizoval tady Michala Horáčka, tak vlastně před každý slovo by se dalo přidat velmi, jo, že je velmi tohle, jo, že fakt je došel takhle jako naplno. Ale zase tam vlastně psali jen od tom jeho studium a že je takový, ale jo, že do té kampaně přinesí takový ten patos a takovou jakoby chlapáckost nějakou, já nevím, jo. Takže zase to sklouzlo k tomu posuzování toho charakteru, no. Pak zase Topolánek, tam spíš trochu se matali v těch jeho kauzách a tak, Respekt, no. Že toho zase všichni známe, tak to chtěli asi nějakým způsobem připomenout. Jo, rejpli si tam do, jak se mu první manželství rozpadlo. Tak já už předem. Jo, takže to bylo takový relativně kritický, což se dalo čekat.
No a pak tam byl ten Fisher a tam zase ho popsali, jako, že je strašně teda zkušený, že je fakt dobrý, ale že o něm nikdo neví a že i ta kampaň, že se slibovalo, že bude všude slyšet, má to jeden slogan, můj hlas bude slyšet, ale slyšet nikde není. Jo, takže vlastně asi, že nastoupil do toho pozdě, tomu všichni vyčítají a že nemá šanci jakoby ten svůj charakter ani projevit. Jo. Že se jakoby projevit a zase nejde o ten program. No. Tak, ale takovýhle byly i volby i ty parlamentní, tak já nevím, jestli je to správně nebo ne. Mě to zase tak nevadí, já se v tom dokážu orientovat. Jo, a dokážu si i ten program přečíst a asi mě to nějak ovlivní v tom zase názoru. Ale pak jsou ty masy těch voličů, teda těch, kteří to neřeší zase tak důkladně. A ty fakt jdou jenom po těch, prostě po těch charakterech a potom jak ty lidi na ně působí. A nejčastěji se na ně působí nějak z médií, že jo. Takže potom Babiš se vyfotí ve okně v Lánech, že jo, když byl u Zemana a pod to dá, Prchal napíše hlášku něco o tom, že konečně bude vláda, která bude táhnout zhledem pro vás, pro lepší Česko a tak, jo. Takže bych mě to respektive komentoval, že bude mít první marketingovou vládu. Jo, takže všechno se bude naoko tvářit jako super, stejně jako naoko se tvářilo super vláda za doby opoziční smlouvy, že jo. A v zákoutí se děli nějaký temný události. Tak to je to první, jakože že prostě ty programy jsou úplně k ničemu, no, nebo já nevím. A to druhý, co chci říct, možná řeknu jen dvě věci, abych to zase neplácal úplně. Že mě strašně štve, jak se právě zase skrz i tohleto koukání na ten charakter, jak se všichni ptají těch kandidátů, nebo se furt řeší jakoby ty prezidentský témata. Jo, jestli amnestie, a jestli by se měli rozšiřovat pravomoci, a co Babiše, jestli by pověřili, a jestli vláda s komunistama, jo, a Evropská unie, dobře. A řeší s nima tyhle ty věci, jo, takže asi je to důležitý. Ale všichni zase říkají to samý. A mě by mnohem víc zajímalo, já nevím, co jsou za knížky třeba. To se mě líbilo a to jsem, tehdy mi to došlo. Jak Pavel Novák mluvil o tom, že byl na kafi s Topolánkem, že jo. A zjistil, jen díky tomu, že ten Topolánek o tom sám mluvil, že prostě čtou stejné knížky. A to ho ještě víc potvrdilo v tom, že jako super, že jo. Tak já bych taky chtěl vědět, co třeba čtou a jaký máš tak já nevím, hudbě, tak to se třeba o tom Fischerovi ví, že jo, i o Draušovi, Drauš teďka někde, že hrál na trubku a Fischer je velký, taky hudebník, tak super, jo. Ale třeba moderní hudbě, jo. Nebo ten Fischer má mladý děti, že má 13 letou dceru, tak by mě zajímalo, co si třeba myslí o YouTube, že jo. A takovýhle věci. Jo, nebo právě nějaký trochu víc vhled do té rodiny. Oni se to asi trošku bojejí, protože Zeman, že jo, tam vtáhnul tu svoji dceru, která pak byla na nějaký tý swingers party a tak, takže to tak jako úplně nevyšlo. To by bylo dobrý, jak kdyby někdo připomenul tohle před tou kampaní. Jo, ale prostě řeší se témata, který mě přijde, že jsou k ničemu, proto zas možná funguje ten Zeman. Protože ten je aspoň takový jakoby lidský, sice taky, no ne, on aspoň je takový lidský v tom, že prostě uráží, je takový jako zprostej a dělá si srandu ze všeho a je takový, jo, že takový, zlehčuje ty věci a tak. Že aspoň když už řeší ty stejné věci jako ostatní, tak je řeší jinak a jakoby dělá si z nich dobrý den. Nemluví moc o sobě, protože on moc soukromí žádný už nemá, že jo. Takže, jo, já nevím, mně přijde, že kdyby ty kandidáti víc takhle tohle řešili, ale oni si možná řeknou, že to nebude zajímat, nebo ty lidi, nebo že prostě tím, že by četli tyhle ty knížky, nebo o YouTube se bavili, tak tím, že třeba na sebe hodně nějaký negativní obraz, proč se to všichni jako bojejí. No, já nevím, jestli to do té kampaně ale teda patří, no, tak to mi teda někdo řekněte. A už nemám benzín skoro žádný. Tak to je ta druhá věc, no. Takže vlastně řeší se ta osobnost těch lidí. A my vůbec nemáme šanci nějak poznat, protože se furt řeší jen ty trapné otázky, které nikoho nezajímají. Ale jestli se to, takhle ta funguje, já nevím, defaultně, jo. Prostě co se musí změnit? Tak třeba v Rakousku ten týpek, jak tam je teďka, tak to je spíš taky jako populista, no. Ale zároveň taktik jakoby na pozadí a tak, takže zase ta politika, tak já nevím, jestli to tam vlastně vůbec patří, jestli zase nejsem nějaký idealista. Nejmí. Asi jo. Co ty někam přecházíš tady, no tak přijdi. Tak jo, to by bylo všechno, aspoň zase nějaký kratší video. A nemusíte se s tím tolik zdržovat, nemusím tam mervat tolik reklam. A uvidíme, zkusím zase od té politiky odhlídnout, protože ta politika to jsou teďka zase jen tohleto a ta vláda, než to zase souvisí se Zemanem. Takže to o těch prezidentech a o nich točit furt jako nechci, já nemůžu. Tak jo, takže se mějte, užívejte si pracovní týden, snad vysvětlej trochu sluníčko, teďka moc není. A pokud se vám to líbilo, dejte like, komentář, sdílejte, dejte odběr, klasika. Tak jo, já jdu tankovat, mějte se, čau.
Zdar, tady Staroida. Vítám u pondělního videa, jedu do práce 50 za tady, za kamionem. Ale si to je dobře, já jsem dneska se skoro nevyspal, protože prckové stávali brzo. Takže jedu radši v klidu, co to je za kecy, ty vole.